jako vítr, který kolem vás profičí, s pořádnou dávkou energie a úsměvem na rtech. To je Markéta Bílá. Já jsem nejdříve dělala pro ní asistentku a tu jsem dělala asi 20 let. A pak jsem šla ke SKONu, protože jsem šla dělat ředitelku domova důchodců a to jsem dělala pak 16 let. A myslím si, že obě povolání byly moje poslání a moje teda taková srdeční záležitost. Paní Markéta je už 14 let v důchodu, ale její činorodost a energie s důchodovým věkem nemá nic společného. Mám chalupu a u toho jsem měla velkou zahradu, který jsem se už teďko trošinku zbavila, ale stejně mi ta chalupa dá co dělat, protože kolem chalupu se může furt pracovat. Takže skoro celé leto jsem na chalupě a tady jsem v zimě. A na chalupě mám takový ty aktivity jako zahradnický spíš, jako, a tady mám zase aktivity takový ty společenský v Hradci. Tu zimě, abych tady neumřela zimou, že jo? Cvičí jogu, jezdí na kole, zapojuje se do nejrůznějších aktivit, chodí na koncerty, potkává se s přáteli. Nejvíce času přes letní měsíce jí ale zabere práce na chalupě. Aktivit měla během života nespočet. Já jsem jako dělala v takové komisi zdravotně sociální při svazu důchodců, to jsem chvíli dělala, ale jelikož mi to fakt jako bohužel nekoresponduje s tím, s tou mojí chalupou, která je vzdálená do Svodorace, tak jsem to musela opustit, ale jakmile se něco někde koná, tak já jsem takovej ten typ, že jako ráda jsem u všeho. Ráda jsem u všeho a všeho se i zúčastňuju se takových těch sportovních her, já tomu říkám olympiádu, i nějakou medaili mám, jakože jo, ale jako je fakt, že můj zdravotní stav už začíná být trošku horší, no ale snažím se. Příklad Markéty Bílé jasně dokládá, že stáří může být radostným obdobím, pokud se mu postavíme čelem. Ono pravděpodobně, jako to, ta aktivita takový musí být trochu pod kůží. Musí to být genetika, kterou máte zakódovanou. Jako oni o mě tvrdí, že jsem takový ten pozitivní typ jako, a že přináším mezi lidi jako takový jako úsměv, štěstí, pohodu, protože já si neberu nic jako vážně, všechno zlehčuju a to si myslím, že v tom stáří je dost důležitý, protože a umět si umět třeba i legraci ze sebe. To jako bohužel staří lidi někteří nedokážou. Já to dokážu, někdy možná až se to některým nelíbí, ale je to fakt na tom optimisticky myslet, jako co bude dál. To je asi to nejdůležitější.